No a teď jsme měli tady něco z historie, teď máme nějakou soudobou techniku. No a máme tady Vítu Chalupu s Romanem Herjánem, Mitsubishi Lancer Evo 7. Takže, kluci, jestli dobře vidím, vaše druhá společná soutěž. Ano, je to druhá společná soutěž u pana Tomaštíka. Ne, u pana Tomaštíka se nám to líbí, pořádá to i tady pro ty auta a jsme rádi, že můžeme vůbec tady startovat. No a teď by nám měla přijet Škodovinka.